vás srdečně zdraví, mládeži. Mluvíme teď o svatbě. A mluvili jsme o tom, že vlastně svatba je takovým takovou velkou oslavou toho slibu, že svatba je vlastně ten slib věrnosti, slib lásky, který se ti dva dávají. V podstatě nejde o nic jiného, než to, co oba dva ti lidé v podstatě cítí ve svém srdci, k čemu je vede ta zamilovanost, že opravdu ten druhý je ten nejlepší na celém světě a chtějí s ním žít celý život. To je to, k čemu je ta zamilovanost vede. A to je to úžasné, že ta zamilovanost, kterou pro sebe nazývám tou přechodnou ztrátu inteligence, tak vede k něčemu, co je naprosto důležité, naprosto zásadní pro život člověka. Tedy to, že opravdu chci vstoupit do toho vztahu lásky, kdy chci s tím druhým člověkem žít celý život a milovat ho. Takže ta svatba je vlastně takovým vyústěním přirozeným toho zamilování, té lásky, kterou prostě Pán Bůh dokáže nás budit, nebo nám dal ten dár lásky, který máme. Samozřejmě k tomu přistupuje ten rozum, kdy ten rozum jasně ví, že je si vědom toho, že prostě ne vždycky prožívám ty úžasné chvíle a že třeba o něco se opřít, o nějaký slib, no, o něco, co nám pomůže prostě v té lásce vytrvat. Takže to spojení srdce a rozumu vlastně vyústí v manželskou smlouvu, vzájemný slib lásky a věrnosti. A to je opravdu ta svatba, že ten slib tam zazní veřejně, zazní před svědky, a což znamená, že vlastně celé to společenství lidí ví, že tito dva teď jsou manželé, že jsou pro sebe a že prostě není možné nějak to jejich manželství trhat, usilovat o přízeň jednoho nebo druhého. Prostě oni jsou dva spolu teďko, už jsou prostě jakoby ta jednotka. No a samozřejmě je to i slib před ostatními lidmi, aby bylo jasné a zřejmé, k čemu se rozhodli. A to jasné vyznání před lidmi také člověka pak motivuje k tomu, aby v tom slibu zůstal vytrval. A samozřejmě to nejdůležitější, že tento slib uzavíráme před Bohem. Nejenom před lidmi, kteří jsou našimi svědky, ale před Hospodinem samým. A to je na jednu stranu závazek, protože víme, že Bůh slyšel naše rozhodnutí a nemůžeme z něho jen tak vycouvat. Ale samozřejmě nám to otevírá úžasnou možnost pomoci, že když třeba přichází nesnáze, věci, se kterými se nebudeme schopni nějak poradit, tak máme se na koho obrátit, protože Bůh byl ten, který při nás stal, on nám dá své požehnání. On chce, aby opravdu lidé tvořili tuto jednotu, kterou my nazýváme manželství. A je to prostě jeho vůle, je to prostě součást jeho cesty, součást jeho jednání s námi lidmi. Takže pak se můžeme opravdu volávat Boží pomoci, Božího zmocnění těm věcem, které jsou před námi. Takže to je něco naprosto úžasného. A vlastně od té doby, kdy jsme slíbili tomu druhému pro věrnost na celý život, dokud nás smrt nerozdělí, tak vlastně pro nás se ten druhý stává tím pravým. Naprosto. My to samozřejmě hledáme během toho chození, jestli ten druhý je ten pravý, to znamená, jestli opravdu jsme schopni s ním vytvořit toho jednoho člověka. Jestli opravdu jsme schopni spojit naše životní cesty dohromady tak, aby nás to vedlo dál, aby nás to rozvíjelo, pozbuzovalo, abychom v tom nacházeli zalíbení, abychom se k tomu druhému vraceli jako k něčemu, co je prostě pro nás dobré, co je pro nás užitečné, kde se cítíme dobře, co nás nějak nabíjí, co nám nějak dává odpočinout a podobně. Takže v podstatě od té svatby tyto hledání naprosto jasně končí. A pokud někdy by přišli nebo chtěli přijít nějaké pochyby, jestli je to opravdu ten pravý, se kterým já jsem měl žít, tak je třeba je rázně odmítnout. Prostě ne. Já jsem to takhle slíbil, jak jsem to viděl a je to tak. Samozřejmě tím nemůžu tvrdit, že nepřijdou v životě situace, které mohou znamenat jako naprostý krach toho manželství. To se prostě stává, je to tak, a o tom ještě bude určitě řeč, ale prostě pro to základní nastavení, prostě to základní nastavení, který po svatbě je a zůstává v těch manželích, má tam zůstávat, je, že prostě ten, se kterým jsem teď spojil svůj život, je ten pravý, ta pravá. Prostě už nehledám někoho dalšího a nedovoluji pokušení, nedovoluji myšlenkám, aby mě to zpochybnili. Protože to je, tak samozřejmě, od ďábla, od satana, není to od Boha.
Takže to je taková jistota, nebo něco jako vlastně doporučení, které je třeba brát vážně. A vlastně ten ta svatba nás tomu jasně vede, nás tomu prostě jasně směřuje. Prostě je to tak, od té chvíle jsme ti, které Pán Bůh prostě takhle spojil, jsme ti praví a není možné uvažovat nějak jinak. Tak vám přeju hezký den, ať se vám dobře daří a ať vám Pán Bůh žehná. Ahoj.